Dámy a pánové, 16-ročník Rietel Connu byl ve znamení inspirací ze zahraničí. A největší inspirací ze zahraničí může být i takový veletrh, například MEPIK nebo MIPIM. A proto mám u mikrofonu pana Milana Stříteckého, který zastupuje právě v Čechách a na Slovensku tyto dva veletrhy. Můžete nám je prosím krátce představit? Ano, tak my zastupujeme společnost organizátora veletrhů, společnost Read Me Dem. Je to organizátor, který se specializuje na veletrhy, nemovitostní a investiční veletrhy. Už 30 let pořádá například veletrh MIPIM, 25 let veletrh MAPIK a teď přichází s dalšími akcemi nebo veletrhy, které rozšiřují jeho portfolio. A na co se ty nové veletrhy zaměřují? Tak ty nové veletrhy se převážně zaměřují na ty dva segmenty, které rezonují celým maloobchodním průmyslem, zábava a volnočasové aktivity a potom samozřejmě občerstvení nebo food and beverages segment. A kde se tyto veletrhy konají? Tak veletrh MAPIK Food and Beverage se koná v Milánu, v Itálii. Proběhl minulý týden, je to dvoudenní akce, která celkový počet těch účastníků bylo asi 2,5 tisíce a představilo se zde asi 400 různých konceptů maloobchodně cateringových, by jsem řekl. A ten veletrh zaměřený na zábavu? Ten veletrh zaměřený na zábavu se připravuje momentálně, je předskokanem veletrhu MAPIK. MAPIK bude probíhat od 13. do 15. listopadu v Cannes ve Francii. Už je to 25. ročník a celková účast je 8 000 osob a samotný vlastně ten jedná se o summit, a ten bude probíhat jeden den, vlastně celý den před zaháním právě tady toho hlavního veletrhu MAPIK. Do budoucna je možné, že se právě vyprofiluje v samostatnou akci, stejně jako MAPIK Food. Můžete prosím ještě představit ti, kteří jezdí z Čech a na Slovensko právě na MAPIK a na MIPIM, na ty klasické? Tak samozřejmě, co se týká delegátů a účastníků z České republiky a ze Slovenska. Máme zde 230 osob ČRSR, takže to by sem s tím vyjmenováváním tady byl hodně dlouho a krátil vám váš čas, ale za všechny, o co se MAPIKu týče, bych rád jmenoval naše vystavovatele, které doufám budou pro vás inspirací. Je to společnost CPI Invest, dlouhodobý vystavovatel opět HB Revis, dále společnost Crestil a v neposlední řadě společnost Eurovia se svým projektem v Bratislavě Eurovia fáze 2. Takže to jsou, myslím si, i firmy, které dokáží inspirovat vás a pomoct vám se orientovat i v té nabídce organizátora. Samozřejmě vždycky se můžete vrátit k nám, ale věřím, že tyto velmi známé společnosti, které jsou velice dobře propojené tady v rámci českého a slovenského trhu, jsou nejlepší referencí a to i, že se každoročně vrací k té účasti, je opět dobrá známka pro organizátora. Omlouvám se. Pokud budete chtít navštívit MAPIK nebo MIPIM, doporučuji kontaktovat pana Milana Stříteckého z Business Network a kontakty naleznete po skončení tohoto videa. Děkuji. Velice vám děkuji a přeju hodně úspěchu Rietel Connu a všem jeho účastníkům. Děkuji. I my vám děkujeme.